Čus, zdravím vás u nového videa s Bendrem a v tomhle videu se podíváme na to, jak jsem si ho zaprděl, protože už tak nějak měsíc s ním jezdím, různě kempuju, už jsem v něm několikrát spal a za tu dobu jsem si tam vychytal pár věcí. Nedělal jsem žádný velký změny ve vnitřku, spíš jsem si koupoval takový různý wifi kundace a vychytávky, který mě baví a chci vám je v tomhle videu ukázat. Takže nejdřív se podíváme trošku na to, co se změnilo venku a pak se podíváme do interiéru, tak jdeme na to. Tak, pro mě asi jedna z největších změn samozřejmě je to, že jsem nasadil letní kola zpátky, ty, který jsem tam měl, což jsou vlastně 17, který jsem si tam dával na začátku, když jsem si ho koupil to auto. A dal jsem tam samozřejmě General Tire gumy, který jsem měl i v Norsku. A mají furt dobrý vzorek, takže si myslím, že ještě v pohodě tady tuto sezonu daj. A jsou to 17, 225, 55, 17. A tyhle kola mi na tomhle autě strašně baví. Jediný, co jsem zjistil, že je na prd, tak jsem začal trošku loupat ta barva, kterou jsem si to nastříkal, ty rávky. Takže je možná ještě dneska nebo teď v brzký době sundám a znova přestříkám. Tak, velkou změnou, a jsem za to strašně rád, že jsme to konečně povedli dodělat, je černá folie na zadním okně, protože tam mi tam chyběla, bylo do toho auta vidět. Ty ptáci strašně řvou. Běž pryč. A bylo do toho auta strašně vidět, když jsem tam neměl jako termofolii. A to mě štvalo a teď je to konečně takhle parádně zatmavený a už se v tom dá docela slušně bivakovat. A ještě poslední věc, kterou jsem vám zvenku chtěl ukázat, tak jsem si pořídil tyhle ty lemy na eBay. Není to zrovna úplně nic levného, ale mi se to strašně líbilo, tak jsem to tam zkusil nalepit. Je to zatím jenom nalepený, mě zajímalo, jak to bude držet vlastně tou lepenkou, která k tomu byla. A ještě jsem to trošku podlepil vlastní obou stránkou. A není úplně jednoduchý trefit ty správné záhyby, které na tom autě jsou, takže to ještě budu asi sundávat a předělávat. Ale musím říct, že teda jakoby to auto mě s tím fakt baví. Problém je, že jak jsem tam dal ty lemy, tak tam mám chtít dát zpátky ty offroadový kola, protože ty by tomu teďkon slušely úplně nejvíc. No ale, uvidím. A to je zvenku asi všechno a já myslím, že se můžeme jít podívat dovnitř. Jo, ještě nesmím zapomenout na nájezdy, což jsou takovýhle malý klínky. A dají se samozřejmě kopy u nás i na eBay. Já jsem vzal možná trošku malý, možná by se mi hodili o něco větší, ale zatím stačej a je to právě o tom, abyste si to auto, když takhle někde stojíte, tak abyste si ho srovnali do roviny. A teď jsem se kontroloval záběry, který jsem natáčel a omlouvám se za to, že jsem takový pomačkaný a různě flekatej, ale je teď kolem asi 6. ráno nebo půl 7. ráno a já jsem před chvilkou vstával. A chtěl jsem si trošku užít tady toho východu, takže jsem ještě takový trošku zmuchlanej z toho auta. A teď už teda jdeme na ten vnitřek. Tak, a tady asi vidíte, že se toho změnilo hodně. Největší radost mám z tohohle. To jsem teďkon si pořídil na eBay. Je to klasický dimmer na 12 V a dělá to, že vám vlastně, když to teďkon budu držet, tak mi sníží intenzitu toho světla a zároveň můžu na dálku zapínat a vypínat. Což je strašná výhoda, protože prostě když ležíte a máte ten vypínač jenom tady, kde ho mám já, tak je otravný se k tomu jako furt naklánět a tak. A to samý, když vlastně já jsem otvíral dveře v noci, tak jsem vždycky musel jít až na druhou stranu auta, což jsem úplně jako nevymyslel, ten vypínač dávat tamhle. A bylo taky otravný, teď prostě s tím dálkáčem je to úplně pecka, stálo to, já nevím, asi 250 korun. Jinak samozřejmě všechny ty věci, které vám budu ukazovat, tak asi najdete tady pod videem odkazy, když se mi podaří je dohledat, kde jsem je kupoval, abyste se na to když tak mohli kouknout taky. Takže dálkáč, instalace byla úplně easy, zvládne to každý, jenom prostě rozpojte kabely, dáte tam krabičku a máte hotovo. Tak. No a kde teď začít? Asi začnu stolečkem. Ten jsem takhle provizorně si tady udělal klasicky stylem na Kubajze. Jsem to nevydržel, vzal jsem do Hornbachu a koupil jsem další dřevo a už jedno hotové dřevo. Na ty bedníky se podíváme potom, jestli nějak zužitkuju. Nicméně teď bych se chtěl pustit do toho, abych si udělal stoleček, aspoň provizorně, protože už to auto používám a ten stoleček mi poměrně dost chybí.
a chci zase jít formou té fošny jednoduchý, lepený a použiju vlastně ty nejty, které už tam mám, takže jsem si koupil další šroubky a tady vlastně trámek, který chci dát tamhle vlastně do té vejšky, kde jsou už zanejtované matky. A na to potom přes panty hodím desku a potom jsem vymyslet, jak udělám nohu, ale asi udělám nohu úplně jenom jednoduše formou jako nějaký zarážky. Takže já jsem teďkon tady kousek nad Barandovem, nemám k tomu žádnou dílnu nic, tak doufám, že se mi to nějakým způsobem povede a že mi nikdo nevyžene, ale potřebuji si uříznout jenom nějaký trámek, takže doufám, že to bude v pohodě a jdu vyrábět ten stoleček do skecání. Že mi to řezání dneska snad moc nečeká. Že to není žádná sláva. Provizorní stolek. Hotovej. A pak, že to na koleni nepůjde. Nikde nic nebouchá, protože tady mám připravený takhle magnetky. Tady pak mám ještě protikus tomu magnetku. A když ho zaklapnu, tak se to přimagnetkuje a drží to úplně skvěle, takže stoleček mám zatím hotový, asi ještě vymyslím nějaký lepší způsob, ale zatím tohle to stačí a nebyl čas to nějakým způsobem řešit. Jestli máte nápad, jak řešit jako zajímavě tu nohu, když tak mi napište, protože jako samozřejmě hledal jsem různý nohy, které jsou jakoby do kempervanu a podobně, ale nic moc se mi nelíbí. Nelíbí se mi taky ty tlustý a nenašel jsem žádný jako šikovný pant, který by se zlomil. A v podstatě, když bych ho takhle jakoby narovnal, tak by mi držel ten stoleček v 90 stupních, tak jak má držet. Ale jestli vás něco napadá, budu rád za rady a dejte když tak vidět do komentářů. Tak a když se posunem od stolečku dál, tak jsem si jenom narychlo udělal takovýhle jednoduchý věšáček na bundy, protože nemám rád, když mám bordel v autě a to oblečení takhle, když visí, tak samozřejmě je o něco lepší. A pak ještě jsem udělal jednu věc a to je to, že jsem si tady dozadu takhle schoval ten měnič, který byl původně tady. No a vidíte, že jsem si pořídil ledničku. I když jsem vždycky říkal, že ledničku do auta nepotřebuju, tak ale jsem si vyzkoušel naší starou ledničku, co jsme měli s tátou a docela mi to začalo bavit. A tak jsem si koupil prostě tady novou pro sebe. A je z Nomadshopu, nechal jsem si poradit, je to kompresorovka. Jede jenom na 12 V, ta je zapojená vlastně furt tady. Takhle do toho a funguje skvěle a hlavně já ji mám furt zaplou a vůbec v podstatě jakoby nežere ten proud napětí a mám třeba, i když jsem 2 dny stál s tím autem, tak mi prostě tady většinu já mám takhle hele 12.8 po celý noci, co jsem tady spal a svítil si a prostě po 2 dnech jsem měl třeba 12.2 úplně v klidu, takže tu baterku to nežere. A já jsem si tady aspoň ještě udělal o něco líp uchycení vlastně toho Cyrixu a ty baterky, s tím, že jsem si vymyslel strašnou hovadinu a nechal jsem si poradit a neměl jsem vyhřívání sedaček, tak jsem si jej koupil na eBay vyhřívání sedaček a musel jsem sundat vlastně potah tady z té sedačky a to byl teda docela boj. Nicméně se mi to povedlo a já vám mezi tím tady asi ukážu záběry, jak jsem to dělal a povedlo se mi to nainstalovat tak, že teďkon tady mám takhle schovaný vypínač na vyhřívání sedačky. Funguje to fakt skvěle. Hlavně to topí fakt rychle. A já vlastně, když jedu, tak jestli jenom takhle šáhnu pod sebe, zapnu si to a
už to jede, takže na to se těším, protože je docela zima, tak až pojedu zpátky do města, tak si to samozřejmě hned zapnu. A jsou to takový malinký detaily, ale těch malých detailů jsem teď udělal poměrně hodně v tom autě a musím říct, že mi to prostě začíná bavit víc a víc a hlavně tyhle ty malinký wifi kundace vám z toho dělají takový to, prostě z čeho máte radost. Jinak vlastně takhle vidíte, jak to vypadá, když já tady spím a jedu sám, tak mám tady prostě uklizeno, vzadu mám připravenou lavici, abych si mohl prostě dělat kafe. Je, kafe, vidíte. By mi vystydlo. Jo, mám nový plecháčky, jsem chtěl říct. Tak to tady mám takhle uklizený a já jsem zvyklý vždycky všechny tašky, které mám vzadu a bordel, který by mi tady mohl překážet, tak já si dávám takhle do přední sedačky nebo na přední místo. Když jsem sám, tak si vlastně tuhle lavici ani neotáčím. A ještě asi jste si všimli, že tady mám ty termofolie, které teď už mám sundaný, aby mi do toho auta šlo světlo a máme je vždycky takhle po celém autě tady a je to výborná věc. A ty termofolie jsou navíc prostě skvělý, že když si večer rozsvítíte v autě, tak do toho auta není vidět. Tak a jdeme dál. Další skvělá wifi kundace, která mi teď dorazila, je tady na ten kapsář. Našel jsem ho na eBay. Je dělaný přímo takhle jakoby na té pětky tady na tu dvou sedačku. A musím říct, že je úplně z parádního materiálu. A ještě jako skvělá věc je, že samozřejmě můžete dát něco sem. A docela jsem byl překvapený, že tady do té velké kapsy se mi takhle vešel noťas. Což je úplná pecka prostě. Sedne to tam jak prdel na hrnec. Vlastně se mi to i líbí. A můžete si sem dát spoustu věcí. Já ještě musím vymyslet, co tam dám. Ještě pořádně nevím. Ale když jsem to viděl, tak jsem to musel mít. Tak, teď se posuneme dozadu. Kdybyste náhodou někdo věděl o originálním držáku na kola, na T5, prosím dejte mi vědět, potřebuju, protože jsem si koupil takovýhle spěry, který jsou strašně silný a vždycky mi to vyletí nahoru. No, jo, já jsem úplně zapomněl říct, že vyndával jsem si vlastně postel a natíral jsem ji, dával jsem dva nátěry bezbarvým lakem, aby se to líp udržovalo a aby to bylo něco hezčí. Nicméně ten se vsáknul úplně jak do houby, takže já to pravděpodobně budu muset nalakovat ještě jednou. Zjistil jsem ale, že za prvý, vyndat tu postel trvá chvilku, zvládnu to víceméně sám, samozřejmě ve dvou je to lepší, ale během chvíle ji mám vyndanou, stačí jenom odskrutkovat tady nějaký šrouby a v podstatě ji vytáhnu, takže to funguje skvěle. Zároveň se mi konečně povedlo dodělat i tady zadní dekl a taky jsem si natáhl vlastně koberec a to jste řešili vlastně v minulém videu, kde vlastně jsem dělal tu postel, tak mi strašně lidi psalo, ať si udělám různý kolejničky, ať si udělám kolečka pod tu postel, aby se mi líp rozdělávala a tak, ale já už jsem předtím věděl, že tam budu dávat koberec a že to potom koberci bude parádně jezdit, protože díky tomu, že já jsem si koupil tyhle ty desky, tak oni byly vlastně ty hrany, už mají stržený a krásně to potom koberci klouže. A nebo vlastně ani ne úplně krásně, je tam nějaký odpor, což je důležitý, aby se mi ta postel jako za jízdy neotvírala. A když tam mám závačky, tak jsem to chtěl mít trošku jako s nějakým odporem, aby to prostě drželo pořádně tak, jak má. Takže dal jsem se tam koberec, ten se musím pochválit, povedlo dát na tu podlahu fakt výborně. A teď už vlastně vidíte, jak to vypadá u mě vzadu, když to mám složený. Já tady vlastně mám připravený další sezení, tady mám spacák, pořádnou deku s parádním motivem od babičky a povedlo se mi ještě sehnat v Hornbachu takovýhle bedínky a ty jsou úplně skvělý, protože já si do nich takhle můžu dát různé věci a ty mi v tom autě potom nelítaj. A vy už tady vidíte další wifi kundaci, která mi teďkom přišla a to je sprcha na 12 V do zapalovače. Já ještě nevím, jestli tam nechám tady ten konektor anebo jestli to nepředělám na elektriku, kterou jsem si roztahal. A když už jsem u toho, tak já měl doma ještě takovýhle kandák, ale teď ho mám i venku kvůli tomu, že jsem zjistil, já jsem se teďko naplnil a zjistil jsem, že mi trošku teče, nebo respektive někde jakoby zlíná voda, takže to ještě budu muset vyřešit, možná si koupím nějaký lepší. Takže další otázka na vás, jestli máte tip na nějaký dobrý kanistr s velkým hrdlem, aby se mi tam právě vešlo tohleto, protože tohleto musíte vlastně protáhnout tím kanistrem, což je čerpadýlko, ke kterému je přivedená elektrika a tady vlastně vývod na vodu.
tak mi dejte vědět, potřebuju prostě nějaký pořádný kanistr. A ten kanistr plánuju dát někam sem, aby když si takhle otevřu, tak bych teoreticky tady si mohl dát takhle tu sprchu a vlastně potom, když si tady natáhnu zase, jako jsem jel v plecháčkovi, nějaký závěs, tak bych mohl se tady takhle jakoby osprchovat a v klidu uklízet. S tím se dostávám, že vlastně furt řeším, jestli tady v tomto prostoru takhle dělat nějakou skřínku, anebo jestli nechat takhle volný, protože už jsem byl i v Krušných horách na kole a výhoda byla ta, že vlastně sem si já takhle můžu složit úplně parádně kolo, i když mám složenou postel a funguje to prostě jako dobře, no. Takže furt přemýšlím, jak to celý prostě dám dokupy. Tak a teďko ta nejdůležitější věc, a to je madračka. Jelikož mám rád změny, tak jsem se vrátil zpátky vlastně na Eini Karmat, což jsou madrace, který dělá týpek z Plzně, dělá je tady v Čechách, takže dělá vlastně custom úplně. A on už jednou mi dělal madraci přímo do Passata, se kterou jsem potom jel do Norska s Marťou. A ta madrace byla úplně geniální a navíc byla opravdu vyrobená tak, aby mi do toho Passata sedla a v podstatě se dalo kempovat i v osobáku. Takže on primárně vyrábí vlastně madrace do osobáku, ale samozřejmě tím, že umí udělat úplně na míru udělanou madraci vyřezanou do osobáku, tak pro něho nebyl problém udělat madraci, kterou jsem si vymyslel tady do Bendra. S tím, že jsme se nad tím trošku zamysleli víc a udělali jsme ji úplně z jednoho kusu. A vlastně funguje tak, že ji můžu mít takhle složenou. V tu chvíli mám vlastně gauč, jak z této strany, tak vlastně z druhé, to jste viděli. A nemusím tam vůbec nic, nikam mít žádný sucháč, nic. Jediný, co jsem udělal, tak tady takovouhle zarážku, aby mi to takhle neodjíždělo. A to je úplně všechno. Ta madrace je ze skvělýho materiálu. Vy si samozřejmě můžete vybrat různé barvy, ze kterých vám to udělá. Já jsem chtěl takovýhle antracit, protože mám i antracitový koberec natažený na stranách. A aby to nebylo úplně nudný, tak jsem si udělal vlastně takovouhle oranžovou jednu část té madrace. Super na tom ještě je to, že samozřejmě já jsem tady měl i takovej výřez, já vám ho takhle ukážu, který mi tady takhle sedí úplně parádně, takže ta madrace mi sedí i tady vzadu a navíc mi udělal ještě takovýhle speciální povrch tady na jedný, na té poslední části té madrace, což je takový jakoby protisklus a nepromok a já kdyby jsem chtěl, tak tu madraci vezmu a vyndám ji, hodím ji sem na zem, vlastně tam tím kusem na zemi, zbytek si takhle opřu o auto a mám v podstatě gauč, na který můžu sedět venku. Já to teď dělat nebudu, protože venku je ještě mokro, ale určitě v nějakým dalším videu vám ukážu, jak to vypadá. Takže to je k madracím. Kdyby vás potom zajímalo víc, já vám hodím dolů samozřejmě odkaz, abyste se na to mohli podívat sami. Většinu věcí se snažím se dělat sám v tom autě, ale zrovna jako madraci se mi spíchnout nějakým způsobem nechtělo. A navíc teda prostě to spaní je docela důležitý a když máte dobrou madraci, na který se vám dobře spí, tak je to prostě strašný rozdíl. A samozřejmě třeba ta madrace, kterou jsem měl z IKEA, která je jakoby za pár stovek, není špatná, ale z dlouhodobého hlediska na tom spát není úplně moc příjemný a je strašný rozdíl, když prostě máte kvalitní molitan, na kterým se vyspíte a ráno se probudíte a jste fresh, nic vás nebolí, oproti tomu, než se ráno probudíte a jste prostě zlomený a není to moc příjemný. No a to by bylo asi všechno k tomuhle videu. Já jsem takhle obešel, myslím si, že i takto video bude docela dlouhý, takže se asi omlouvám, jestli to bylo hodně dlouhý. Nicméně těch Wi-Fi kundací, které jsem si teď do toho auta pořídil, bylo opravdu hodně a chtěl jsem vám je takhle... Jo, mám ještě dvě, ještě jedna důležitá věc. Vyměnil jsem si rádio. Neměl jsem tam špatný, byl tam originálně takovýto větší rádio od Volkswagenu s navigací, kterou jsem nikdy nepoužil. Nicméně, já už tehdy do Passatu jsem si pořizoval z Číny takovej dvou DIN, vlastně, který vypadá jako originální Volkswagen rádio. Parádně sedne do toho rámečku, nemusíte měnit žádný, nemusíte si pořizovat žádný mezikusy a nějaký adaptéry. Vyměníte to kus za kus a výhoda toho je, že tady ta Čína má CarPlay. A vlastně palubka, respektive to rádio, který mám teď tady v té T5 jedničce faceliftový, je stejný, jako bylo v Passatu, takže jsem si říkal, že si pořídím znova to rádio, protože stojí plus minus 5 až 6 tisíc podle toho, kde to koupíte. A takže jsem si ho pořídil, nainstaloval a musím říct, že to je prostě paráda. Jakmile máte ten CarPlay, což znamená, že vlastně přepojíte přes kabel iPhonea do toho rádia, tak vám zrcadlí mapy, máte tam Google, Spotify, máte to na krásný velký obrazovce a je to fakt super. Takže
Já vám na to hodím odkaz, nevím, jestli to bude ještě fungovat, protože oni ty odkazy tady na ty rádia furt měněj. A instalace byla jednoduchá, jenom prosím vás pozor, tohle to je rádio tady pro to auto. Sedí to potom, myslím, ještě do Golfa nějakého šestky, pětky, do Passata, do nějakého Tiguana. A strašně záleží, jakou máte palubku a jaký máte rámeček. Tohle to rádio je specifický tady pro to auto, takže prosím vás, ne, že si ho objednáte pro oktávku a pak jim budete psát, že vám to nefunguje. Dejte si pozor, na co si to objednáváte. Tak a poslední věc úplně. Minule mi došlo kafe a trošku jsem si stěžoval do storíček, že vlastně jsem bez kafe. A všimli si toho v Penguin Coffee a poslali mi za prvý parádní kávu. Teďkon zkouším tady nějakou Anču, což by mělo být Region Huehen Tango. A to je jedno, je to prostě taková ovocnější káva, kterou já mám rád, ale hlavně mi k tomu poslali Aeropress. Já jsem doteďka tak nějak furt zkoušel si dělat kafe z French Pressu, měl jsem i V60 a musím teda říct, že zatím Aeropress, teda já jsem tomu nějak odolával, nevím proč, ale byla to chyba, měl jsem se pořídit už dřív, protože to kafe z toho je krásně čistý, nemáte tam taky ty usedliny a ta chuť je z toho opravdu dobrá, takže touhle kafebombou bych se asi rozloučil. Hrozně moc díky za shlídnutí. Doufám, že vás tady to video bavilo zase. V příštím díle se podíváme na to, co budu dělat tamhle asi s tím bokem. A možná budu mít další fikundace. Musím dodělat tu sprchu, kterou jsem si pořídil. Vyřešit kanistr. Celkově asi nějak tady vyřeším tu vodu, protože to je ještě poslední věc, která mi chybí. A jo, poslední věc, říkám už asi po několikátý, ale tohle už je fakt poslední. Řeším furt to topení. Mám koupený to topení z Číny, který prostě stálo 3-4 tisíce. A furt nevím, jestli se mi ho sem chce dávat, ale to topení by se mi docela hodilo. Máte někdo zkušenost? Chci teď opravdu doporučení na základě osobní zkušenosti. Kdo vám dělal topení do auta? Nezávislý, naftový? Pokud ano, dejte mi prosím vás vědět. Přemýšlím, že bych si prostě do toho auta víc zainvestoval a koupil si originál nějaký Webasto, nebo prostě vím, že instalace tady toho topení stojí plus minus 25 až 30 tisíc, ale přemýšlím, že to prostě udělám tak, abych to někomu dal a aby mi to udělal a ne, že to budu dělat sám, protože prostě to topení znamená už hříznout do toho auta, dělat různý díry, napojit to na nádrž a tak dále a to se mi asi úplně nechce. Takže jestli máte dobrý tip, dobrou zkušenost s někým, dejte mi prosím vás vidět. Zvažuju to a byl bych za to rád. Takže teď už fakt končím. Díky za shlídnutí, vidíme se u dalšího videa. Samozřejmě pokud se vám videa líbí, podporte odběr, protože je dobrý to říkat, takže to říkám. A já si dát ještě jedno kafe a letím do města. Tě Bůh.